Csak én sem Batman. Sem Batman. Cute. Ahoj Facebook a Twitch. Toto není sponzor. Čuraci. Koupil jsem sluchátka. Čo mám 0 nábojů? Cože? Děkuju hro, no. Děkuju hro. Já jdu na Fortnite. To je bolec! Cože? Je to nějaká moda s těma záchodama, ty vole? Kolek tady vysral ty vole milion nábojů. What the fuck? Ok, ahoj mazi. Čau, jak se máte? Dobře. No tak nic. No tak jo, tak čus. Cože? No nic, dobrý, čau. Tak já teda jdu. Ježišmarja, jsou agresivní, ne? Je hrozně úzký, mě to vadí. Nepřijde ti úzký? Ne. Tak já jsem zvykla na jiný věc. To je káva. Dá. A už jsi mi posílala fotku, proč mi to dáváš znova? Aby jsi zčuchnul, třeba. Voní to jako papír. Ty jsi Coca-Cola. Chceš lišejník? Co to je za nabídku? Jestli chceš lišejník, má je nabídka. Takhle na streamu. Tak teď koukej nahoru, já těším. Až teď to začne. Hrajte moje loutky. Víš, že teďka umřelo 40 hráčů, který teďka nesnáší. Pojď, odjebeme je. Fuck, my eyes are burning. Oh shit. Oh fuuuuj. I'm low on that. Holy moly. Jak se hážou granáty. Real. Fuck. Žebříko. Pěkně, no. Teď jsem se bugnul já. Děláš se mi legraci. Pust tam rádio nebo něco. Pěkně, no. Co jí je, ty vole? Koukat ti na břišáky? Pěkně, no, pěkně. Koupni si, vole, do ležícího, no, pěkně. Mami, jsem slavnej! Bičaky runet, vole, já ho pobodám, až ho potkám. Ale dobrý. Nasraný židle. To je tak vypíčená hra, do píči! Vem je k tomu uvazu, prosím, dole vám uro. Jo, a pěkně, no, zamachli si. Ty boj, to stalo. Pěkně. Pěkně, jo, mě zvedni. Až prdel, ty vole. Na rovině. No to není rovině, jo. A co to je, vole? No to je nějaká pičovina tam byla. Já jsem chtěl, aby ses mi dotýkal. Pořádně. Hele. Zábava. Jedeme. OK, taková zábava to nebyla, já jsem si představil. Přijezdec v České republice. Na vašich obrazovkách. I have like smokes, but two smokes, that's it. Nice. Yeah? Good? I'm fine. Where are you at? Well, on yellow car. Pick now. Okay.
To asi takhle se to nemá otvírat, dobře. Do doby nesmím říct, co se o té hře myslím, kolik ti dám 10 z 10. Já jsem to ještě nehrál. Kolik tomu dávám, nesmím to okomentovat, ukázat, ani říct, co je v tomhle dopise. Když jsem dělal trailer na Kingdom Come, tak jsem přišel za námi v rádu s tím, že bych chtěl nějakou jako fakt dobrou zajímavou hudbu. A ukázal jsem mu ty jako super trailer na Assassina a tak a on, já žádný popik ve své hře nechci, úplně na mě takhle. Prostě hloupý to je, hloupý, strašně hloupý. Pěkně, no. Uskrnělka to už jako Viktorka. Tak se mě můžeš zeptat, jestli mám raději lučinu na chleby nebo na rohlíku. A ty řeknu, to je dobrá otázka. Já mám raději lučinu na chlebu, když je tam sýr, i když je tam šunka, tak možná s rohlíkem. Díky za otázku. Díky za otázku, měj se. Nakonec vzal Uzinu. Začínám pochybovat, jak se Ahojky dostal do finále. Myslím, že ho ukradli cikáni. Ale ty ho nechtěli, tak ho odnesli do lesa. Tam ho našli medvědi. Ty ho taky nechtěli. Tak ho vrátili zpátky. Holy fuck. Myslím, že teďka pozorujeme vzácný jev psychické poruchy. Počo, beru auto, někam ho tam jebnu, jo? Alebo víš to? Ani ne, nebudeme se prozrazat, co ty na to? Brde, jo. Nebudeme se prozrazat? Ano. Jako auto, ale nebudeme se prozrazat. Yes. Unlock. She's like, she's doing nothing. And she's playing this hot drop? Yeah, every game, man. And it's like, I'm so afraid of getting her in my team every time I see her in this Discord. Dude, I never get her. People, two people I'm afraid of. Tractor XT and the... Ah, ty vole, pěkně, jo. Forget those, I literally just mute Discord and play solo, because my chance of winning is actually higher without playing with them. To nevymyslíš, jo. To nevymyslíš, prostě náhodnej zahraniční týpek ti řekne, že se bojí, že dostane traktora do týmu, že se radši rovnou mutne. I see her in this to ne. Dude, I never get her. People,